lidi, vítejte u prvního dílu nového seriálu Ňamka. Právě jsme se přemístili do kuchyně a tady jste mohli vidět, to je náš nový člen našeho YouTube kanálu, pan Melounek. Dneska budeme pít toastový chleba, domácí. A budete potřebovat 150 gramů celozrnné špaldové mouky. My nemáme celozrnnou špaldovou mouku, takže jsme použili hladkou mouku, ale jestli máte celozrnnou nebo špaldovou nebo celozrnnou špaldovou mouku, tak použijte tu. A 150 gramů, to je tak tolik. 400 gramů hladké mouky, nejlíp nakynutá těsta. 400 gramů. Pak jedno vejce velikosti M a 50 gramů másla, to je tak tolik. No. A 20 gramů droždí, to je půlka takovýhle kostičky droždí, tak půlka toho, takže 20 gramů. 250 gramů vody, což je 250 ml vody. No, 250 ml vody a pokud nemáte žádnou odměrku, tak to nějak změřte v gramech, no. Prostě je to tak tolik. My to tady máme v odměrce. No a pak budete ještě potřebovat 120 gramů tvarohu a nebo tvarohu ve vaničce. My jsme použili obyč tvaroh, prostě, no. Ale když máte, tak ho udělejte tvaroh ve vaničce. A 12 gramů soli, to je tak tolik. No, tak jdeme na to. Když tak, jestli se ptáte, kde je jogurt, tak ten právě, on se tady odstěhoval, takže už v našich videích nebude tak často, ale za to tady máme právě našeho pana Melounka a bude nový pán Okurčička. To vám představíme nejspíš až v dalším videu, možná až potom. No a páreček, toho vlastně už znáte? Ne, ještě ne. Tak toho vlastně ještě ne. Ten ale tak bude jenom málo. No, tak jdeme k tomu. Takže jako první smícháte tu celozrnnou špaldovou mouku. My máme 150 gramů. Takže která není plná ta miska. Takže těch míň. Smícháme. Dáme do nějaký větší misky. To smícháme s čím? Vodou. Smícháme to s tou vodou, 250 ml vody, prostě to do toho nalejem. A droždí. Plus přidáme půlku téhle z té kostičky, teda 20 gramů droždí. Já chci. Tohle to je křehký, to musíme udělat. Já bych chtěla. Ty bys chtěla? Hele, tak pak běž zatím k mixéru, za chvíli to dáme do mixéru. Tak dáme droždí. Tak, půlka toho droždí. A Rozmačkej. ještě něco? Tohle se nerozmíchá. A nechat No, tak to zamícháme. zamícháme. Nemá se dát do mixéru? Nemám to tam. Co tam mám s tím? Tohle se zamíchají. Zamícháme, no. Pak se to má. Ty neumím míchat, dobře. To nějak se půjde. No to droždí rozmíchejte.
Rozmačkejte ho předtím, než ho tam dáte. No, Nedejte to tady bajdvama jako... rozdrol, než ho tam dáte. A zamíchejte. Příště to rozmačkejte, neudělejte to jako tuňák, takže No. budete pak mít sakrát víc práce. Tak. A teď se přesuneme k mixéru. Ještě do tu směs, co jsme tady teď udělali, tak si vemte folii a touto přikryjte a nechte to odpočívat tak půl hodiny. Takže už nebojte se moc, že když vám ta směs, co jsme dělali, tak když vám moc nevykyne, tak se nebojte, protože jakože jste něco udělali blbě za tu půl hodinu. A nenechávejte to tam díl, protože je to všechno udělané dobře. Moc to vykynout ani nemělo. No, tak, teď jsme se přesunuli. Teď jsme se přesunuli k mixéru. Tak jsme se přesunuli k mixéru. A do mixéru nasypeme melounku, tu hladkou mouku, 400 gramů, tak, plus tam přimícháme tvaroh, vadí to, rohlíku, ne ten tvaroh, no a plus tam rozklepneme vajíčko, obyč vajíčko velikosti M, a bžum, Z kořápky, ne? Tak něco pro skořápky. No, dávejte pozor, ať tam nevyklepnete z kořápky. no nám se tam třeba teď, Nelej to jinam. no a plus tam přimícháte tuhle směs. No, Takhle ji tam celou vylejeme. To je tak uspokojivý. Tak sexy. No tak, hele, nemusíte to tam dát úplně všechno, nic se nestane, ale co nejvíc tam toho dejte. Prostě všechno. no prostě všechno. To jiné. No a pokud máte mixér s takovýmhle nějakým hákem, tak s tímto určitě míchejte, dejte to tam míchat. Míchejte to do té doby, než z toho nebude dobrý těsto a jinak asi se vám vezmeme, až to bude udělaný. Přidejte do toho pak ještě sůl. Takhle prostě sůl. Když to mícháte. Ne. Jo. Až se to umíchá nějak do toho pevného těsta, tak tam přidáte to sůl, dáte tam to máslo, tak a necháte to tak ještě 5-6 minutek míchat. Správně, pane Melou. Potom, co se vám to udělá, tak přikrajete nějakým hadrem, utěrkou nebo folií a necháte to odpočívat prostě do tak dvojnásobného
ho objemu, což může být tak 1,5 hodiny. No, tak zase budeme zpátky za chvíli. Ano? Takže Tak proč koukáš? až to vykyne, tak si vezmete takhle zhruba 90 gramový takový kousky, kuličky, to je tak tolik právě a takhle si pekáček nějaký takovejhle, pekáček si vymažete máslem, takhle si vezmete tu buchtičku a takhle i tam takhle. Alberte, Rolíku, ukaž to. Co? No, dej to sem. No, Koukej. já nemůžu. No tak, melon, ten už podle nějak. Melon už náma teď nebude vařit. No, a pec. Dneska. No, a takovýhle tam uděláte víc. A doporučuji vám dát si na ruce máslo, protože nebo mouku, jinak se vám to bude hodně lepit. No, asi nějak takhle to vypadá u nás. No a nedělejte tam radši druhý patro, no a pak to jenom přikrejt. Přikrýváme a zase necháme kynout. Já vím, že to je jako hodně třeba, kolik to tuňáků do té doby, než ty buchtičky nevylezou prostě až někam k okraji. Takže teď to dáme do trouby na 25 až 30 minut na 200 stupňů, horkou vzduch a 25 až 30 minut. Nebo my jsme to tam měli 26 a dopadlo to nějak tak. A hodně to voní. Ahoj. Ahoj.